Tak děkuji, dámy a pánové. Pěkné odpoledne. No, tohle je moje srdeční záležitost, nicméně potěším vás, protože od rána mi nejde notebook, počítač, kde mám spoustu věcí, poznámek, takže budu muset improvizovat. Načtu tady tři pozměňovací návrhy a řeknu k tomu pár slov, takže to zkrátím tak asi na třetinu, takže to určitě máte, určitě z toho máte radost. No. Trochu mě mrzí, že tady není ministr spravedlnosti, tím se nechci dostat ministra kultury, ale nevím, co má ministr kultury společného s hromadnými žalobami. Tohle je docela fakt důležitá věc, já bych řekl, že to je taková robustní změna. Jak již tady bylo řečeno, všichni víme, o co jde, tak jak se modernizuje ten vztah klient, firma, poskytování služeb, různých produktů, tak dochází k tomu, že jsou ty služby, zejména v bankovnictví, finančnictví, pojišťovnictví, telekomunikacích, energetice a podobně, jako přes kopírák, abych je nazval, jako formulářové smlouvy. To znamená, tam, když vznikne potom nějaká škoda, tak je jako přes kopírák u všech ostatních. A nedává smysl, aby se obraceli jednotliví spotřebitelé na soud jako zvlášť. Proto ty hromadné žaloby. No, já jsem řekl, že nám to tady vláda poslala poněkud vykoštěné, jo? Jenom pro vaši informaci. Skutečně to, co je připravené v České republice, tak zejména údajně z důvodu, aby se zabránilo šikanózním žalobám, tak je skutečně velmi úzce zaměřené. Oblast, kde lze žalovat hromadně spotřebitelské spory, jenom. Jsou země, kde to není omezeno vůbec. Dánsko, Itálie a tak dále. Kdo může být žalobcem? V českém právním řádu jen zapsané neziskové spotřebitelské organizace. Návrh je čistý opt-in. Máte země, kde je opt-in, opt-out a dokonce máte země, kde je opt-out jenom. No, jinými slovy, další změkčování znamená to úplně vykostit. Takže já jsem rád, že aspoň, protože tady o tom furt mluvím dokola, se podařilo udělat ta jedna změna, a to je zvýšení odměny pro ty spotřebitelské organizace z toho původního rozpětí 0,5, 0 až 5% na 0 až 16. Čím se dostávám k prvnímu pozměňovacímu návrhu, který najdete pod číslem 3912, který tady mám společně se Zuzanou Ožanovou, která je taká zpravodajka, kde ten rozptyl dáváme 0 až 25%. Proč? No jednoduše, ať si to rozhodne soud, konec konců. To stejně dělá v té první certifikační fázi. Pro vaši informaci, průměr odměny v zemích Evropské unie je nějakých 25-27%. Jo, takže to, co tam bylo původně, bylo úplně mimo. Znamenalo by to, že se toho nikdo nemůže a nebude zúčastňovat. Takže vy byste tady hlasovali pro něco, o čem dopředu víte, že se to nebude uplatňovat v praxi. Takže to je první pozměňovací návrh. Druhý pozměňovací návrh najdete pod číslem 3914 a to je také, který jsme dali společně se Zuzanou Ožanovou, a jeho obsahem je, že nebude povinné, aby ti, kteří se účastňují těch hromadných žalob, byli zastoupeni advokátem. A tady, dámy a pánové, já to považuji za jednu z klíčových věcí. Tak my na jednu stranu, a vy na jednu stranu, teďka mluvím ke koalici vládní, chcete šetřit ty peníze a potom tam dáte, že má být ta spotřebitelská organizace povinně zastoupená advokátem, čím zvyšujete ty náklady. Nedává to vůbec žádný smysl. Vůbec žádný smysl. Protože ty spotřebitelské organizace mají právníky, kteří dnes a denně, třeba D-test, tuším, ten řeší 20 000 podnětů za rok. Myslíte, že takový právník potřebuje advokáta nějakého v té věci? Ne, nepotřebuje.
Takže tam je pozměňovací návrh paragrafu 14, zastoupení. Žalobce musí být v hromadném řízení zastoupen advokátem a my se Zuzanou Ožanovou doplňujeme, že to neplatí, je-li žalobcem právnická osoba, za kterou podle paragrafu 21 občanského soudního řádu jedná fyzická osoba, která má právnické vzdělání. Právníci opravdu dnes a denně pracují v D-testu, v Člověku v tísni, asociace občanských poraden, poradna při finanční tísni a podobně. Všechny ty celostátně působící spotřebitelské organizace, které v této věci pomáhají lidem v exekuci, v insolvenci, v ochraně spotřebitele. Takže to je druhý pozměňovací návrh 3914. Já se potom v podrobné rozpravě k tomu přihlásím. Já jsem tam měl i ten návrh opt-out, to je to, co vlastně teďka navrhl kolega Flek. Já jsem to nakonec v ústavně právním výboru stahl. Ne snad, že bych s kolegou Flekem nesouhlasil ohledně té racionální apatie, v tom má on pravdu, ale nechtěl jsem kontaminovat tím, že tam ten návrh jako dám a proti tomu budou nějaká jiné návrhy kolegů, kteří to právě zase sešněrují. Tak mně přišlo jakoby fér, já to stahnu a ty náměty, které jsem slyšel občas na těch kulatých stolech, tak ty až na jednu výjimku, ke které se teďka dostanu, tak ty tam načtené nejsou. Takže proto jsem to stáhl tolik jako na vysvětlení, že se k tomu poslednímu pozměňovacímu návrhu nepřihlásím, byť ho najdete v systému. No a ta jedna věc, která tam je, a kde bych vás chtěl na to upozornit, je to přechodné období. Ona o tom trochu začala mluvit paní zpravodajka, možná se k tomu vrátí. A jsou to ty věci, že když ten zákon takhle přijmeme, tak podle něho se bude moci, podle něho budou moci žalovat případy a škody vzniklé po 24. listopadu 2020. Ale k tomu není, dámy a pánové, jediný důvod. Jediný důvod. Prostě funguje v právním řádu nějaká promlčitelnost, pokud to na ten případ spadá, v pořádku, spotřebitel má smůlu, pokud ovšem ne, tak by měl mít právo žalovat podle nového procesního postupu. Má novou možnost. Doteďka mohl žalovat individuálně, teď bude moct i hromadně. Proč tam dávat to datum? To je mimochodem datum, kdy ty hromadné řízení přijala Evropská komise. No, výsledkem je, když byste slyšeli názory odborníků, na kulatých stolech, u mě na podvýboru pro ochranu spotřebitele, tak vám řeknou, že v tom uděláte ještě větší zmatek, pane ministře. Ještě větší zmatek. A to je v tom, že typicky jde o spory kolem IŽP, investiční životní pojištění. No a může nastat situace, a dneska se vede spousta individuálních sporů v této věci, a klienti vyhrávají, že škoda vznikla po tomto datumu, bude vymáhána v hromadném řízení, před tím datumem ten člověk bude žalovat individuálně. Takže najednou budete mít místo, aby se to koncentrovalo, ty hromadné žaloby, do jednoho sporu, to je to, co chceme všichni, aby se odbřemenilo soudům, aby byly nižší náklady, aby zmizela racionální apatie, tak místo toho je možné, že jeden obchodní případ bude rozdělen nějakou časovou úsečkou na hromadné žaloby, individuální žaloby. Tak kolegové, fakt jako rozum do hrsti, jako neblbněte, to tam opravdu to přechodné ustanovení být nemělo. Dokonce mně přijde fakt podivné, že to je součástí jakoby toho komplexního pozměňovacího návrhu, s kterým přišla teda koalice, který prošel UPVčkem. Tak to nechte hlasovat zvlášť, jo, to přechodné ustanovení. Skoro bych požádal i tady legislativu, jestli je tohleto nějakým způsobem možné, jo, protože tohleto mi přijde teda velmi nešťastné. Poslední poznámku, jinak takový tu
politický rozbor hromadných žalob potom udělám větší ve třetím čtení. Za prvé to tam patří a za druhé už mi bude fungovat notebook, doufám, tak se máte na co těšit. Poslední poznámku, a tam já tomu zase nerozumím, protože já jsem proto, aby ty hromadné žaloby byly funkční, efektivní, aby chránili spotřebitele. Abyste je jakoby nevybrakovali, abyste to nekomplikovali těm spotřebitelům, těm dále, ale nejen spotřebitelům, ale i spotřebitelským organizacím. A proto nerozumím tomu, že vy v mnoha věcech to děláte, byť jste zvýšili tu odměnu, ale třeba v tom přechodném ustanovení s tím advokátem, povinným zastoupení a tak dále, ale zároveň jste to rozšířili o ty drobné podnikatele. O ty drobné podnikatele jste to rozšířili. A tam, byť já bych mohl jako ten ochránce spotřebitele jásat, tam já tomu opravdu jako nerozumím. Že zase, kdybyste si poslechli názor těch spotřebitelských organizací, oni i ve svých statutech mají, že jsou na straně spotřebitelů. Oni se jmenují spotřebitelské organizace. Oni najednou se dostanou do pozice, že budou muset hájit vlastně podnikatele proti podnikatelům. Tak to zní paradoxně, že to tady říkám já, který bych chtěl, aby se to rozšířilo co nejvíc, jo? Ale tady mi to trochu přijde mimo logiku. Argument, že to funguje v některých jiných zemích, což zaznělo na UPV, tak kolegové, to vám rozbiju, to radši tady neříkejte, protože v jiných zemích fungují i to, že třeba nejsou omezeny oblasti, kde lze hromadně žalovat. Nebo že jsou země, kde funguje opt-out. Já tak odvoká, v polovině zemí je opt-out. No a taky tím neargumentujeme. Máme tady čistý opt-in. Takže tohleto mně přijde trošičku jako vlastní gól, to rozšíření o ty podnikatele. Nevím, jak to potom v praxi bude fungovat. Jinými slovy, suma sumárum, já bych chtěl, aby tohleto byla větší ochrana spotřebitele, na to se soustřeďme. Jo? Vy to košatíte i do jiných oblastí, ale za mě je to potom v důsledku na úkor ochrany těch spotřebitelů. Takže poprosím vás skutečně, jestli odměna bude 0,16 nebo 0,25%, to si myslím, že už teďka nehraje roli, to se přiznám. Ale to, aby spotřebitelské organizace nemuseli být povinně zastoupeni advokátem, já považuji za klíčovou věc, kterou vás požádám, abyste ve třetím čtení podpořili. Protože pokud ne, tak pak neplatí ta vaše teze, kterou jste mi tady říkali na chodbě, že často za to lobují advokátní kanceláře a že vlastně o ochranu spotřebitele ve skutečnosti nejde. To pak nemůže platit, protože to pak tady vlastně těm advokátním kancelářím nahráváte. Takže ještě jednou a pak se přihlásím k oběma pozměňovacím návrhům. K tomu třetímu jsem se nepřihlásil a pak mám jeden pozměňovací návrh u toho následujícího tisku. Já vám děkuji za pozornost.